Snížit množství odebírané pitné vody z povrchových a podzemních zdrojů. To je cílem dotačního projektu na hospodaření s dešťovou vodou Dešťovka. O dotaci na využití srážkové a odpadní vody v domácnosti i na zahradě mohou žádat vlastníci a stavebníci rodinných nebo bytových domů. V prvních dvou výzvách odeslali lidé více než 11 000 žádostí. Celkem jich bylo schváleno na 9250, a to za 360 milionů korun. V aktuální výzvě pod programem Nová zelená úsporám pro rodinné a bytové domy pak bylo doposud akceptováno 355 žádostí z více než 850 za celkových 17 milionů korun. Zájemci přitom mohou o dotaci elektronicky žádat až do června roku 2025. O Dešťovce teď podrobněji Michal Mrkývka z oddělení inovací a technické podpory firmy ASIO. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer i vám. Na co všechno je tedy program Dešťovka určený? Tak program Dešťovka je rozložen do takových tří částí, řekněme tří, možná čtyř. V první řadě je to akumulace srážkové vody, která se dá využívat pro zálivku zahrady. Tady tento program je však určen pouze pro stávající rodinné domy nebo bytové domy, nikoliv pro novostavby. U novostaveb je počítáno s mnohem větší úsporou té pitné vody a s větším využíváním té vody užitkové nebo té srážkové. A u novostaveb je nutnost mít napojenou na tu vodu dešťovou všechny WC, které jsou v tom domě. Ten druhý program, tedy ten na to splachování WC i na zálivku zahrady, je také možno i pro ty stávající domy. Tam už je však podmínka splachovat pouze jedno WC tou dešťovou vodou, ale musí to být zase WC, které je hlavní části té bytové jednotky nebo toho rodinného domu. Není to nějaký záchod, který máme v technické místnosti nebo potom v nějakých přidružených stavbách. A posledním pilířem do toho dotačního programu Dešťovka je využívání přečištěné odpadní vody, a to především šedé vody. Šedá voda je mírně znečištěná voda z rodinného domu nebo z bytového domu. Bavíme se jako o šedé vodě, o vodě, která neobsahuje fekálie a moč. To znamená především voda z koupelen, jako sprchy, vany a umyvadla. Výjimečně u rodinných domů je možno taky využívat vodu z praček, ale tam už je to potom trochu složitější. Tak a tady ten pilíř je rozdělen ještě do druhé části, a to buď to využívat jenom tu šedou vodu, kterou vyrobíme v tom rodinném domě, je to prostě na splachování i zálivku, a nebo ji míchat i se srážkovou vodou a využívat obě tady tyto vody. Rozumím, jak složité je požádat o dotaci a můžou k tomu být nápomocné právě ty firmy, které třeba program Dešťovka realizují? Určitě. My jako firma, která dodává technologie právě tady pro tyto pity, ať už pro tu zálivku nebo splachování, nebo i čistě i pro ty šedé vody, tak je potřeba k tomu mít zpracovanou takovou zjednodušenou projektovou dokumentaci pro tu dotaci Dešťovka. Je to nazváno jako odborný posudek, kde dojde k nějakému zhodnocení stávajícího stavu a potom stavu budoucího, čímž je jasné, že dojde ke zlepšení jednak teda ekonomického a hlavně ekologického hlediska. A tady potom s tímto odborným posudkem a žádostí, která lze vyplnit online na internetu, jde ten náš zákazník potom na Státní fond životního prostředí. Nyní teda už tato Dešťovka spadá od loňského roku, od října loňského roku pod novou zelenou úsporám. Tam potom je samozřejmě nějaký pán, nějaký úředník, který má měsíc na vyjádření, buď toto schválí, nebo chce něco doplnit, a potom vy můžete začít realizovat. Buď to teda začnete realizovat a máte u novostaveb 2 roky na tu realizaci, u stávajících objektů je to jenom rok na tu realizaci, anebo to můžete udělat i opačně, že nejdřív realizujete a potom teprve začnete žádat o tu dotaci.
Pokud někdo tady jde tím způsobem, že nejdříve žádá, pak poté realizuje, jak dlouho to trvá od, řekněme, prvního kontaktování třeba i vaší firmy až po tu realizaci, pokud tam tedy nejsou nějaké zbytečné prodlevy? Tak od prvního kontaktu s námi je to, řekněme, tak měsíc, než my jsme schopni vůbec vyhotovit tu zjednodušenou projektovou dokumentaci, ten odborný posudek. Další měsíc má potom úřad na vyjádření, čili na to schválení, nebo pokud chce něco doplnit, tak se to samozřejmě o to prodlužuje. Potom podepíšete smlouvu se Státním fondem životního prostředí a od té doby, od podpisu té smlouvy, běží potom ta lhůta na tu realizaci. Potom samozřejmě už záleží na více už termínech, jak je doba dodání tě akumulační nádrže nebo potom čistírny šedých vod, potom jak řemeslníci budou moct, nebo pokud si samozřejmě bude ten zákazník chtít to realizovat své pomocí, tak je to možné. Čímž ale potom se obírá o nějakou část té dotace, kdy nebude moct uplatnit ty stavební a montážní práce, které mu tam ta firma nafakturuje, protože ta dotace je zase omezená nějakou výší, jo? Je to omezené tím, že jdete se státem nebo s tím Státním fondem životního prostředí 50-50, když to takhle řeknu. Jo, takže rozumím, potom už je to na tom člověku, jak má domluvené řemeslníky, jaká bude dodací doba těch nádrží, ale z vlastní zkušenosti je to tak půl roku, kdy to trvá od nějakého prvního kontaktu, buď to teda přímo s Státním fondem životního prostředí, nebo až po samotnou realizaci. A potom se to samozřejmě prodlužuje s tím. Ano, to už jsme říkali. Michal Mrkývka z oddělení inovací a technické podpory firmy ASIO. Moc děkuju za vaše odpovědi. Přeju hezký večer. Já děkuju taky a mě hezký večer i vám.